Takže ahoj, tady je pan Bojard a vítám vás u dalšího videa ze hry Dino D-Day. Jsem tady dneska se s dobrou plavkyní, až dobrá plavkyně. Banáme spole! Ježiš, to jsem vymyslela, máš je kamný mozek. Co jsi ty přede mnou? Jo. Protože nás tahle ta hra baví, tak... Přece jsem musel natočit další díl, že jo? To bude bavit i vás. Je. To je. Zabij. Ty jsi odešel někam jiná. Jsem kvůli tobě bouchla a bych se vrátila a ty se mají spoutrý. Jau. To je baránu. To co jsem? Jo, jsem. Bohem, já se Mundr, brá. Já to jsem já, ale já si to. Dobrá vlastní něco? Já budu se kolíto. Halo, lítám. Sakra. To se nelítá. Pojď. To je jedno. Já chci letět všude. Je tady docela prd vidět na dálku na téhle mapě, ale... Mně se to tady líbí. Ale tam tam to byla lepší. Je to tady dobrý. Protože... Je, tady to štítí. Tak jak... Vy nevidíte nepřítele, tak nepřítel nevidí vás. Ne, ne. Dobrý den. Halo. Tady jsi ty. Ne. Já tady stojím na mostu. Normálně na tý takový, na tý žince, pojď sem. Pod most. Pod most. To je momentálně se umojí docela. Ale pod most, já jsem cheater. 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 Tady, pojď sem. No, tak pojď sem. Já se tam nevrátím. Hele, tady. Koukej, nejsi... Tak, pojď se jen... Vyři na most. Pláně, jestli mě najdeš. A nekoukej ke mně. Au. Jak já jsem ti dala panu. Dobrá plavkyně, co to? Tady, halo, pane. Dobrý den. Dej ten screen. Dobrý. Já jsem hacker. Já prostě takhle z těch schodů a najednou jsem skočila. Ne, já jsem šla tady. Ani. Jo, já zkusím atentát tady spodem. Atentát. Tě právě někdo zapálil. Je, yeah, super. To ne, super. To, počkej. Jsem já nemůžu bouchat, sakra, to není ten, co bouchá. Hele, to jsem ještě neskoušel, to zkusil. To byl nejdobrý. To byl který? Hej ten. Ne, hej. To ten s tím granátem na zádech. No, no. Překvapit je to Bondi. Já ho neviděl. Tohle. Tady jsem já. To. Co? Počkej, čím se bouká? Pravým nebo Ečkem? Druhým, tady. Jo. Pravým. No, já ho nemůžu. Bouká. Kde to je? Tohle to je. Ale dobrý den, pane, pane. Jo. Mein Gott. Aha, je to sekl. Takže mě někdo tak, zabil. Jo, ale to vypadá, já jsem pomohl zabít vás. To vypadalo jako Vito. Tam nějaký chlapek vypadal jak Vito. Já jsem právě pomohl zabít dva na jednu. Tři, čtyři. Dva, tři. Jo, vítězství. Teď někdo vykonal? Počkej. Počkej, jak se najednou dostal do druhého týmu? Nevím. Já už. Já jsem nešla zase toho králíka, on je tak pěkný. Počkej. Počkej, jak se ti povedlo být proti mně? Co? Můžu se přepnout? Počkej, já se přepnu. Se přepni. Za něm se totiž chce hrát hodně lidí. A jak si my jsme se dlouho nemohli připojit k sobě, protože... Tak ne, tak ono to asi udělalo vyrovnávku. Tak, jak nehrát za snajperku? Dej si ruky, králíka, pojď. Je, dobrý den, otevřete mi, prosím. Počkej, já po nich můžu... Já vás plivnu. Já tím králíkem po nich můžu házet. Počkej, já nemůžu plivat, to nejde poplivat. Hejte, já tam. Právě jsem dostal ťupku. Aničko, můžeš se připojit za mnou. Sestro, teda dobrá potku. Ale...
ale... Ať hrajem spolu. Ale. Dobrý den. Dobrý pan. Tiger Woods. To tohle hrát nechci. Co? Mě někdo mobil. Tak jo, já si vezmu. Je, hele, došel jsem achievement. Achievement. Za jsem achievement. Achievement. Vezmu si do ruky králíka a jdu. Právě něco kouklo vyzvedu. Já zase to udělal vyrovnáctku. Dobrý den, pane Dárek. Ale počkat. Ale teď můžu zase připojit za tebou. Jo? Ježiši, Maria. Ta hra nás to vidně nechce nechat spolu. Je, už můžu. No to je ten lítací. No, já jsem taky lítací. Dále lítáš přede mnou. Hele, a teď já uklidnu na záda. Ne. Ne. Tomu pánovi, co tam stál. Já hořím. Vidíte jí někde vodu. Tady nějaký. Au. Právě jsem dostal ránu. Je, tady lítá ten. Zkusím bejt ten. On může bouchat. Ale já jsem tady krvou. Ne, já jsem helmička. Dostal těpku. Proč jsou tady všichni helmičkáři? Tady jsou všude helmičkáři. Počkej, Adam. Víte? Já jsem s tím granátem na zádech. Víte, proč říkám Tiger Woods? Protože tam... Co hrajou proti nám ty? Tam ty. Američani, ty mají Tigra a já mu říkám Tiger Woods. A tady je dobrá plachkyně vidět. A vy. Je, ty jsi umřela. Ano. Tak se profesionálně hraje. Takže jsme se takom prohodili. Ty hraješ za to prase a hraješ za to s tím granátem na zádech, jo? Za prase? No já jdu takom za granátníka. Taky? No, mě tady ty malý bavěj. Tak tam někdy naběhneme spolu. Tak jo. Tak ještě ho zabijou. Hele, teďkom jsem zase... A se zabiju teď? Ty už zajít. Tak teď já jsem vítající. Já Ježiši Maria, já jsem jí hlas. Tak. Jo, jsem tady. Dane, ty jsi mi zase udělal dobrá plavkyně. No, protože jsi dobrá plavkyně. On mi dělá to, že on mi vždycky dělá tam mi napíše dobrá plavkyně, aby jsem vypadala jak největší. Největší spisovatel. Tady o Čecha nezavadíš, takže je to celkem jedno. A v Minecraftu jo. A hráli jsme ho spolu. Je! Já jsem někde... Nehrajeme už. Už ho nehrajeme. Nehrajeme. Hrajeme. Já tady běhám. Tady s tím granátem na zádech jako... Jak se mohou úplně? Uchylak. Já jsem ještě nic nehrál. To ještě potřebuji. Radši nemluv, radši nemluv. Můžeš toho vydrážit, no. Já jsem sakra. Tak dobré. Tady nějaký rusák. Jasný dá. Ty mne hovíš po pusty. Ty to voluješ. Haló. Je, boheň. Já se tady ohlívám pod mostem. Ránu. Sakra. Nic jim to neudělal. Ránu jako hrom. Dobře, tohle mě nebaví, jdu si zjít tady sumu kebra. Au, pojď mě zabili. Víte co? Zabili. Zabili. Víš, jak jsem říkal, že tady od Čecha nezavadí? No. Tak je tady zrovna nějaký hráč, co se jmenuje Star Wars CZ. Daniel. A prosím tebe. Já říkám jeho jméno, abyste se ho dozvěděli. Lamanové. Nevadí ti to? Nevadí. A ty jsi taky řekl to, co jsi asi neměl říkat, že jsem tvajné klajné. A jde. Je, co to mám? Garnáta. Teď jsme prohráli. Ne, po druhém životě jsme prohráli. Sakra.
Náhodou. Jenom já jsem za začátku prohrál. Chci si králíka. Tak já chtěl plamenomet. Já chci králíka. Oni mi přehodili plamenomet na Piata. Hej, pojď, jdeme spolu udělat nálet. Mám králíka. Já mám plamenomet, víš? Počkej, já chci taky plamenomet, tak na mě počkej tady vevnitř. Tady toho si dám. Ale nechci tuhle zbraň, ale chci... Ne, to je tady ten. Aha. A musíš si tohle přehodit na to druhý. Tady. Dělej, dobrá plastině tuhle. Už tady seš? Ty seš ty? Jo. Tak pojď. A musíš si to přehodit na dvojku. Počkej, mám to nějak... Na dvojku si to dej. Mačkni dvojku. Počkej, dobré. Dvojka je plamenomet. Počkej, já tady zabijím. Plamenomet je na to lepší. Počkej. Na dvojku, jaká věta? Máš mi dvojku jako zbraň dvojku. Já. To je žrádlo. Au. Počkej. Dane, to nejde. Jsi to nepřehodila. Přehodila. Tak dej spawn. Možná na tebe nezbyly plamenomety. Dobrý den. No tak už mě můžete pustit. Anbo já. Oh. Teď se podíváme. Máš plamenomet. Mám. Ty spawn. A teď dej dvojku. Svíčka, jsem svíčka. Au! To mi ten plamenovec nějak nepovádá. Dobrý den, pane, nějaký Číňan. No, sakra, já jsem chtěl... Pojďme spolu udělat. Já jsem si chtěl dekovat. A ten to! Počkej na mě. A ten to! Ah! Je! Já už to vidím. Aha, no, to je ten. To byla ta ohnivá slina. Jedová. Taky se tu zmíní, tady vlastně. Tak, já je zbiju. Já jsem Saturnín. Já říkám Saturnín. Jsem se napít. Ty taky? Ani ne. Moc dobré, ano. To má. Já mě to baví. Měl bych se jít vyhýlovat, ale dárek. Dobrý den. Je koza! Paní koza! Jdete k nám dovnitř? Hele, já vezmu nějakýho tvýho panáčka. Počkej, já jdu zase zpátky do mě snad. To mě nikdo nevzal. Tak. Co je dobrá zbraň? Plamenomet. Ale, je to plamenomet. Hele, tohle. To může brát, ale ten mají Němci. A... Dane, ty jsi měl nějakou tu... Tu? Jakou tu profanku. Takovou ten mimo metr. Tady v tom. Nevím, kdo má. Jo, ten. Tak jo. Dobrý den. Já jsem Helmut. Opravá komínu. Dobrý den. Počkej, já jít. Měl bych si jít vyhýlovat. No, tak pas. Už tady na tebe. Něco tady na vás počká. No. Do zadku. Střílej ty kozy. Já je nestřílim, oni už tady leželi. Aha. Já jim jenom po... Je, tady je pan vocář! Ale dárček. Je, on skáče. Proč skáčeš, pane? To by je špatně. Au. No. To jsem dostal ránu. Já ho ještě... Ty jsi pravilně zničil Pikachu. Pikachu! Pika. Pika! Tak ho dotlačíme k nám. Ne, nekoukej, čeká tady na to, jestli vlastně. Je, musíme zabijet! Hlavně, nesnaž se překvapit a... Hlavně nič nepřátelé. Ničím! Snad ničím je... Já, toho! Toho si dám. Auro! Je, oni mě zavrli. Tady má někdo s tomu kameru. Já střílím před sebe. A ono mi to ještě ukazuje tou šipičkou, já jsem opět... Tady měl někdo v držce ovci. Co? Tady měl tady někdo v držce ovci. Já vím. Je, panáček! Au.
Proč tam stojíš v té noze, když tě ani nevidím? Je? Dobrý den, pan Bydlo. Ty pan Bydlo. Pan Boján. Dobrý pan. Hezky, ty tu jdeš, ty pan Bydlo. Samozřejmě, měl to s ním jde. Ale já mám... On nám chtěl ukrát dárek, já jsem zachraňoval Vánoce. Tak, dobrý den, pane. Asi vás něco bolí. Jo, dobrý den, pane. Au. Nahoru. Aha, to je náš. Hm. Ještě, že ho nemůžu zabít. Dobrý den. Jej, pozdrav. Go to later. Hey. Jo, ono to máš povednou tady. No, jako zatím mentu? Ne. Ne, jenom 12. Já mám jenom jeden. A nenaražej to do mě. Jak já vám. To je. Dobrý den, paní kozo. Hej. Je, yeah, hele, ty jsi nějaký... OK. Já tady střílim má půlku životy, já ho nezastavím. Omlouvám se, že já jsem... Potřebuji úplně... healing back. Já jsem úplně levá, ale já tak fakt hraju 5 minut. Pět minut. Já tak. Minule jsi to hrála 5 minut. Plus, minus, pět. A když to točíme hned po. To se neříká. Je! Yeah! Yeah, still regular! To máš? Ten může nosit ovce, mám dvě, teda kozy. Je, kozo, dobrý den! Tak ho sníně. Ečko, zkus. Počkej! Ne, takhle. A krap, počkej, nemotej se po mě. Já si na ní můžu prdnout. Machám už ten Gevra, nebudem se ho použít. Já můžu rozpoznat. Jo, Makaru, po tobě. Dobrý den! Dobrý den! Toho tě vidně využíváš. Ano. Já to neumím. Dobrý den, tak pojď, budem malý a počkej na mě na spavu. Já se spavnu za malýho vyrokombo kombo granáte. Kombo granát. Já jsem taky granáte. Tak jdeš? Jdem, teď! A jdeme za nima, jdeme je zabít. Pozor, přijde po tobě! Počkej, bouchám, bouchám! Ne, ne. Jo, já jsem ho zabral. Ne. Ne. On to nebude pomoct. Pani to. Tak pojď, vezmeme si je ještě jednou. Ano. Hele, pojď. Jdeme, loni. Před. Před. Hele, jo. Vybuchuju. Haha, já ho zničil, hoho. Já ne. Já ale mi pomoct. To jo, to víš. Je, já jsem někomu vyžádal. Chceš to vidět? Nohy. Hop. Je, fuj. Ne, fakra. Vím! Bum! Nebylo to dost blízko, chyba. Počkej, vezmeme si lítající slizouny. Proč lítající slizouny? Dobře, tak mikrotrapa. Na tebe. Mikrotrap! To se bojí. No. No právě, jsem po tobě chtěl, aby se zlala, ale... Tak já to zkusím. Na nic nevidí. Jdu po ní. Tohle to je? Jo, to vidí tenhle. Teď jsem jí hryznul. Vezmu slovíčka. Čekej, já musím vzít slovíčka. Slovíčka. Čekej, já musím jít dovnitř. Mě tady pomůžou. Já budu radši malá. Ke- o, tam někdo hodil kotrmelec. Já ho jdu zdrhnout. Hryznout. Já ho jdu zdrhnout. Tak budeme hrát za... Tyrannosaurus Rex. Vy si mě ještě nevšimli, jo? Dvě smalíče. Tady to chodí strašně pomalu. Jej, já jsem zabila kozu. Je, já jsem někoho zabila. Jo, bum. Já voda, bum. Tak, já se podívám na toho. Hej, já zkusím vyskočit na ten most s tímhle tím. No, nevyskočím, protože mu nemůžu stát. A, ale zabila jsem jednoho. Vyjte, diváci, to se počítá. To víš, to se víš,
Máme si dát čárky. Počkej, co máš? Toho mikrotrapola? Ne, já mám toho. Takovýho toho velký prasto. No. Velký prasto. Velký prasto, no. A hořím. Ty hoříš? Jo. Počkej, teď tady jsem... Tady není nikde, bedna, jo. Teď už, já mám to paškrába, vlastně. Hele, paškrábu tě, ale to se lidí. Jau, dobíjíte mě! Aha. Já začnu mápat s křídílkama kolem. Jo, to je ty rozhodně. Oni vás vina. Neuhlas si to ve vodě? Neuhlas. Nevím, co dělá tohle. Pojď tam vedle toho píše, ale to je jedno. Já vím, že ty anglicky neumíš. Amber jumbo. Já si vezmu lítače obecného. Čepička že si fakt nechci brát, protože já si chci užít tady tu zábavu s těma dinosaurama. Takže čepička že si brát nebudu. Je, dinosaur! Sihula! Bereme si granátníka. Ale tady jsou dinosauro uděláno sněhuláko. Sněhuláko. A jdu vylez na strom. Já jdu vylez tady zase na moje kempítko. No, já to tam nemůžu vylézt. Je, ty jdeš dělat ozim tátníka? Já vás jsem na ten tátník. Tak já jdu taky. Že se jdem na spadnou potom. Až tě zabiju. Až se satentátuju. Au. Tak jsem nesatentátoval, on mě to střel. Tak pojď, já mi tebe to spadnu. No dobře, ty počkáš, máš 4 věci vteřin. 9 vteřin. Tak ne. Jo, počkej, my jsme prohráli. Takže já myslím, že to z tohohle videa bude stačit, protože už točíme asi 22 minut. To je akorát. Takže my se s váma rozloučíme. Pokud se vám video líbilo, dejte like, po případě komentujte nebo odebírejte. My se na vás budeme těšit u dalšího videa. Takže čau. Počkej, ty jsi ženská. To víš. Ahoj.